Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Cinkací boty. Nedaleko za rohem jen kousíček tancuje dnes Koko a Králíček. Tohle mám moc ráda. Tancuj s námi, Charlie. Ano, a tančí i Charlie. Charlie. Jupi. Tančíš skvěle, Charlie. Myslím, že Charlie začne brzy chodit. Charlie. No tak, Charlie, brzy budeš chodit. Kdy bude Charlie chodit, Flope? Přesně se to říct nedá, Bingu. Oh. Ale zdá se, že je připraven. Tohle je skvělý. Znovu. Co je dál? Tahle. Jo. Tohle mám ráda. Opatrně, Charlie. Jejda. Charlie. Oh. Tady máš. To je má cinkací bota, Charlie. Půjčíš mi? Jo, klidně. To je pro tebe moc malá, Bingu. Bing byl kdysi menší. Hele, tady jsem já, v cinkacích botách. Byl jsi tak roztomilý. A kde je ta druhá? To nevím. Tady není. Nejspíš se schovává. Kde asi je? Cinkací boto. Cinkací boto. Charlie, tahle ne. Tuhle už jsme našli dávno. Cinkací boto. Našel jsem... Smrdutou ponožku. Cinkací boto. Kde pak jsi? Ahoj si je. Teď už máme cinkací boty. Děkuju, Koko. Jsou tak pěkné. Máš moc velké nohy. Ano. Cinky. Hele, Flope. Vyrostl jsi, Bingu. Jo, teď už jsem veliký. Koukni na moje cinkací boty, Charlie. Charlie. Můžu si je vyzkoušet? Jenom na minutku, pak tě hned vrátím. No dobře. Taky na ně máš velké nohy, Koko. Ale já je nemám na nohách. Hele. Aha, máš chodící ruce. Cinky, cinkací boty. A teď ty, Bingu. Dobře. Ťapy. Ať si je vyzkouší Charlie. No, dobrý nápad. Dobře. A nesmíš se vrtět, Charlie. Jsou mu akorát. Charlie, mu se moje cinkací boty líbí. No tak, Charlie, tanči. Charlie, mu se moje cinkací boty líbí. Opravdu? Taky si myslím. Flope! Charlie, chodí! Charlie chodil v mých cinkacích botách. To ano. Bingu, díky tvým botám Charlie chodí. Přesně tak. Ano. Charlie, ty chodíš. Charlie. Jo, Charlie. V botách. Vypadáš tak roztomilé. Jo, tak už si je nech. Vždyť jsou moje. Ale
Už jsou ti přece malé, Bingu. A Charlie mu se opravdu, opravdu líbí. Ale jsou to moje cinkací boty. Aha. Myslím, že Charlie má ty cinkací boty rád stejně tak jako ty, Bingu. Může si s nimi pohrát, ale jenom na chvilinku. Ano, jen na chvíli. Na, Charlie, mám ti je zase obout na nohy. Ten ti chce pomoct, Charlie. Ano, můžeš si ty cinkací boty na chvilku půjčit, Charlie. Ano. Charlie říká děkuju, Bingu. Schválně, jestli bude znovu chodit. Tak pojď, Charlie. Charlie! Vidíš, Bingu, Charlie zase chodí. Děkuju, Bingu. Můžeš si ty moje boty nechat. Jsi hodný, králíčku Bingu. Cinky, cinky, cinky. Cinky, cinky, cinky. Ahoj. Našel jsem svoje cinkací boty. Ale už mi jsou malé. Protože jsem vyrostl. Takže jsem je obul Charliemu. A on si je chtěl nechat. Byl jsem pak trochu zmatený. To jsou moje cinkací boty. Pak v nich Charlie poprvé v životě chodil. Všichni jsme byli tak nadšení. Řekl jsem, že si je teď může nechat, protože je potřebuje. Cinkací boty. To je Bingův svět. A teď je to Charlieho svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Žaludy. Nedaleko za rohem, jen kousíček, se Sulou si dnes hraje králíček. Koukám se jak můžu a vidím něco červeného. Je to ten list? Ano, je to červený list. Dobrá práce, Sulo. Teď já. Koukám jak můžu a vidím něco žlutého. Tvoje boty. Ne, hlupáčku, ty jsou zlaté. Strom se žlutým listím. Ano. Sulo, jeden mám. Proč má to listí tolik barev, Flope? To proto, že je podzim. Stromy se už připravují na zimu. Vidíš, listí mění barvu a padá ze stromů na zem. Taky jsem chytila podzimní list. Pojďme najít další podzimní věci. Jo! Já něco najdu. Jo, já taky. Koukám jak můžu. Je tohle podzimní věc, Flope? Ano, Bingu, to je. Něco kulatého. Žalud. Jo, žalud. Dobrý postřeh, Sulo. Další. Žaludy sem padají z dubu. Tak se připravují na zimu. Ano, Sulo. Hele. Raz, dva, tři. Já jich najdu spoustu. Já dojdu pro jeden tamhle. Dobře. Vy máte ale legrační klobouk, pane žalude. Tamhle je. Našel jsem další. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest žaludů.
Já se podívám sem. Našel jsi nějaké? Žádné už nemůžu najít. Hele, podívej, je tam další velký strom. Ano, tak pojďme tam. Pojď, Flope, jdeme. Koukneme se, jestli tam je dub. Flope! Už jdu, Bingu. Mám další. Jo, je to dub, Flope. To ano. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Máme jich šest, Bingu. Jo, mám další. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase. Bingu! Jo, jdu si pro číslo sedm. Tak pojď, Bingu! Tady je další. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zase je jich šest. Hloupé žaludy. To není možné. Zdá se, že některé žaludy zmizely. Ale kam zmizely, Flope? Co kdybychom to zkusili zjistit? Schováme se tamhle za to křoví. A teď musíme být všichni tiše jako myšky. Tak, co tam vidíte? Nevidím tam vůbec nic, Flope. Ne. Zatím ne. Ještě chvíli počkejte. Uvidíte, co se stane. Koukám se. Koukám, jak můžu. To je veverka. Podívejte, papá naše žaludy. Drzá veverka. Hele, už jsi zas vzala další. Myslím, že tenhle ten nejí, Sulo. Od našího někam pryč. Proč? Pojďme se na to podívat. Sulo, schovává naše žaludy. Asi si jde pro další. Pro spoustu dalších žaludů. Proč jich ta veverka potřebuje tolik, Flope? Možná si je schovává na později, Bingu. Na zimu. Ano. Paní veverka se připravuje na zimu. Přesně tak. Neměli bychom ty žaludy nechat v parku? Ano, aby je mohla sníst veverka. Dobrý nápad, králičku, Bingu. A tvůj je také dobrý, Sulo. Ahoj, dnes jsme hledali žaludy v parku. Našli jsme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest žaludů. Jenže potom jich bylo znovu šest. A znovu. A to bylo divné. No, tak jsem řekl, koukám se, koukám, jak můžu. Veverka! Veverky žaludy nepočítají. Jedí je. Takže jsme se Sulou veverce pomohli najít žaludy na zimu. Žaludy, to je Bingův svět. A taky veverky svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Hrad z písku. Nedaleko za rohem jen kousíček, hrad z písku dnes staví králíček. Postavím ten hrad z písku tady. To je skvělé místo. Ahoj, Bingu. Pa.
Pando! Ahoj, Flope! Ahoj, Padžetko! Stavíme hrad z písku! Oh, můžu s váma? Jo, jo, pomoc by se hodila! Prosím! Tak dobře! Hurá! Prosím, Padžetko! Můžu zůstat! Tak pojď, Pando! To je pěkné auto, Pando! To je Don, můj nákladák! Musíš ho natáhnout, pak zmačkneš tohle a udělá... Don nám spadl. Těším se, že uvidím krásný hrad z písku, až se vrátím. Určitě. Ahoj, Padžetko. Ahojky. Můžu s Donem přivést písek? Mm-hmm. Děkuju, Pando. Já naplním kyblíček. Můžeme postavit největší hrad na světě, Flope. Zkusíme to. Jupí. Písek už se veze. Spousta písku. Skvělé, Pando. Dojdu pro další. Koukni, ten je krásný. Ano, tenhle je krásný. A teď jeden sem. Mm-hmm. Veze se další. Další písek. Díky, Pando. Mám přivez další? Jo, potřebujeme hodně na tak obrovský hrad z písku. Dobře. A máme další. Tak. Tak pojď. Tak. Ale musí být vyšší. Takhle. Dobře, zkusíme to. Bingu, koukni, kolik mám tentokrát. Jo. Dáváš písku. Píp, píp. Připravit? Teď. A teď? Pomalu, Bingu. Hele, Flope, je vysoko. Je to ten nejvyšší hrad na světě. Ten nejvyšší, jaký jsme kdy postavili. Co potřebuje teď? A co mají hrady, Flope? Co takhle? Příkop? Co je příkop? Příkop je něco jako dlouhá, hluboká díra, která vede podél celého hradu, aby ho ochránila. Jo, příkop! Uděláme příkop! Teď potřebujeme dekorace. Dobrý nápad, dekorace. Uvidíme, co najdeme. Hele, klacík. Nákladák Don je v díře. Zdá se, že ten příkop funguje, Bingu. Don spadl do příkopu, Flope. A mám ten písek odvést? Dobrý nápad. Pojď, Flope, musíme ho dokončit. Doděláme dekorace. Jedeme, Doné. Hotovo? Ne, potřebuje něco nahoru na věž. Nějakou, trčící věc. Trčící věc? Ano. Tady je trčící věc, Flope. Jedeme. Kde je ten klíč? Tak, vypadá vážně jako hrad. To ano. Je, můj klíč. Pando, jsi v pořádku? Můj hrad z písku. Tak vstávej, Pando. Byl už hotový. Byl to ten největší hrad z písku na světě. Byl na něm klíč k mému nákladňáku. Ale to byla trčící věc. Byla na vrcholku. Teď je můj hrad celý zbořený. Přivezl jsi nám spoustu písku, Pando. A tvůj hrad tady pořád je, Bingu. Kde? Tady. Musíme ho jenom postavit znovu. Můžu vám pomoct. Don tu má taky kyblík. Zvládne to extra rychle. Připraveni? Haha, jdeme! Stavit! Pando!
Tenhle hrad je ještě větší než ten poslední. Jo! Rychle, početka jede. Potřebujeme dekorace. Tady, pando. Dobře. Ale nemáme trčící věc. Já mám trčící věc. Děkuju, pando. Tak, teď je hotový. To je krásný hrad z písku. Pačetko, postavili jsme ten největší hrad na světě. A je překrásný. Pojďme postavit další. Juchu! Jo! Postavili jsme hrad z písku, takhle velký. Ale trčící věc nahoře patřila nákladňáku Donovi. A pando udělal a spadl do příkopu. A náš hrad udělal bum a zřítil se. Byl jsem naštvaný, ale stačilo jen, abychom ho postavili znovu. Pando mi pomohl a zvládli jsme to spolu, extra rychle. Stavění hradu z písku, to je Bingův svět. A teď je ještě větší. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Schovávání. Nedaleko za rohem jen kousíček, s Flopem si dnes hraje králíček. Schovávám se, pojď mě najít. Kde je Bing? Baf! Bingu! Vybafl jsem na tebe. Ano, vybafl. Znovu! Pojď mě najít, Flope. Dobře. Bingu? Kam se jen poděl? Tohle křoví se nějak chichotá. To jsi byl ty, Bingu. Vybafl jsem na tebe znovu. Schovávání ti jde skvěle. A tobě je zase hledání, Flope. Já mám hlad. No, co takhle sehnat nějaké ovoce na velký ovocný salát? Ano, pojďme k Padžetce do obchodu. Dobře. Ňam. Nemoc daleko, ať na tebe vidím. Tak pojď, Flope. Dobrá. Jo. Zelená znamená. Jdeme. Koupíme jabka, hrušky a pomeranče. Jasně. Můžeme si koupit celý ananas? Můžeme. Jo. Ahoj, Padžetko. Ahoj, Bingu. Chceme si udělat ovocný salát s jablky, hruškami, pomerančem a s celým ananasem. Bingu, to zní skvěle. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Tady to je. Spousta krásných jablek. Mňam. Schovávám se. Pojď mě najít. Kam se poděl, Bing? Je tam. Ne, to netuším. No, tady není. Ale někde ho tu slyším. Našel jsem tě. Ty jsi na mě vybafl. To ano. Tak, pomůžeš mi teď najít hrušky? Jo. Tady jsou. Děkuju, Bingu. A co ještě chceme? Pomeranče. Jejda, ukažte. Pomůžu vám s tím. Děkujeme, Padžetko. Promiň, Padžetko. Tady je ještě jeden.
Tak, co jsi chtěl dalšího, Flope? Potřebujeme celý ananas. No ano, ananas tu taky někde mám. Schovávám se. Ahoj, Padžetko. Ahoj. Poprosila bych pár jablek, prosím. Flope, schovávám se. Tady to je. O, děkuji. Ahoj. Ahoj. Bingu? Ananas. Flope! Bingu? Flope! Bingu? Flope! Bingu, kde jsi? Flope, pojď mě najít! Už jdu, Bingu! Flope! Bingu! Oh, Flope! Bingu! Jsi v pořádku? Bál jsem se! Neviděl jsem tě! A já zas neviděl tebe! Schovával jsem se! A zabouchly se dveře! A nemohl jsem otevřít! A ty jsi mě nešel hledat, Flope! Nevěděl jsem, že se schováváš. Teď už se ale schovávat nechci. Já vím. Co takhle jít domů na ten velký ovocný salát? Jo, chudáčku, Bingu. Tak pojď. Tady to je. Koukni, Bingu. Jablka, hrušky, pomeranče. Ale pořád jsme nenašli ten ananas. Určitě jsem ho tu někde měla. Neviděl jsi nějaký ve skladu? Ne. Půjdeme se podívat. Flope, a půjdeš se mnou? Jasně. Kam jsem ty ananasy jenom mohla dát? Tamhle. Tamhle jsou. Tamhle ananasy. Taky se schovávali. Jo, a my jsme je našli. Dobrá práce, králíčku. Celý ananas. Přesně tak. Schovával jsem se a Flop mě potom hledal. Bav! Pak jsme šli k Padžetce a já se schoval znovu. Jenomže Flop mě nehledal. A pak se zabouchly dveře. Neviděl jsem Flopa a bál jsem se. Tak jsem volal. Flope! Flope! A on mě hned našel. Byli jsme tak šťastní. Když chci, aby mě hledal, musím mu povědět, že se jdu schovat. Schovávání, to je Bingův svět. Báv! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Nástěnná malba. Nedaleko za rohem jen kousíček maluje si dnes Sula a králíček. Sulo, na zeď se kreslit nesmí. To nic, Bingu. Poprosila jsem Sulu, aby mi dnes pomohla s malbou přes celou stěnu. Já maluju oblohu. Malování! A já dělám strom, pěkně velký. Chtěl bys nám pomoct, Bingu? Ano, prosím. Já zrovna maluju přímo tady, takže ty budeš tamhle. Tady. Tak. Tak. Co s tím štětcem vytvoříš, králíčku? Já si namaluju duhu. Co kdybych namaloval trávu pod stromem, Sulo? Dobře, ano, tady dole. Oh,
opatrně, to je spousta žluté barvy, mohla by kapat. Žlutá na hlavě. Já potřebuji být výš. Nemůžeš si na něco stoupnout? Můžu si stoupnout na tohle? Jasně. Tady je, Bingo. Teď dosáhneš k obloze. Ta-ta-ta-ta-ta-tap. Buď opatrný. Bingo. Zkus to takhle, aby barva nekapala. Namočit, otřít a je to bez kapek. Hele, ty cákací králíčku, pojď sem zpátky. Namočit. Otřít. Bezvadné. Bez kapek. To bude nádherná malba. Vysoký strom až do nebe. Všechny ty barvy. Jaká barva je další? Červená. Ne, Bingu. Použij červený štětec. Tenhle je červený. Koukni. Je oranžový. Protože jsi to smíchal. Co kdybys použil červený štětec? Barvy se tak nepomíchají. Tady je červený štětec. Nezapomeň, Bingu, namočit. Namočit. Otřít. Otřít. A je to. Žádné kapky. Bingu. Můj strom. Celý jsi ho pokazil. Promiň, Sulo. Ne, teď je to ještě horší. Přesuneme ti tu stoličku sem, abys nekazil její část. A teď zelená. Já ji potřebuju na listí. Ale já potřebuju zelenou na duhu. Bingu, co kdybys dal ten štětec Sule a já ti dám tenhle? Namočit, otřít, pořád to trochu kape. Hej! Tjup. Bingu, pokazil jsi mi strom. Jejda, tvoje duha nám to tady celé pocákala. Flope, z mojí duhy pořád kape. To ano. A je to zkažené. O, Sulo, zdá se, že Bingova duha pokapala i tebe. Pojď, pomůžu ti to umýt. Dobře. Proč se mi ta duha roztekla, Flope? Proč asi? Aha, neotřel jsem si ten štětec. Ano. Ještě jsem pokapal Sule její strom. Pokapaný a barevný. Promiň mi to, Sulo. Nechtěl jsem ti ten strom celý pokapat. Je celý rozmazaný. Fuj. A barevný. Je, hele, kde se tu vzaly všechny ty nádherné kvítky? Kde? Já nevidím kvítky. Já je vidím. Vidíš, Sulo? Máš tam kvítky. Jsou krásné. Taky chci udělat. Duhové kvítky. To ano, duhové kvítky. A ťup. A ťup. Ťup. Až po tobě, Amo. Děkuju, Flope. Ťup. Koukni na ten tvůj nádherný strom. Zbožňuju ho. S krásnými duhovými kvítky. Ano, udělali jsme tu duhový strom. Už je hotový? Jo, hotovo. Dobrá práce, králíčku, a dobrá práce, Sulo. Ahoj, se Sulou jsme malovali na zeď.
Já jsem maloval velkou, velkou duhu na obloze. A dobře jsem si namočil svůj štětec. Ale zapomněl jsem si ho otřít. Proto moje duha potom začala kapat na Sulin strom. A ona se rozlobila. A já byl smutný. Ale pak jsme si všimli, že mé dlaně udělaly kvítky. A tak jsme v tom všichni pokračovali. A byla to nádhera. Malování na zeď. To je Bingův svět. Kvítky. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Nanuk. Nedaleko za rohem jen kousíček, horkem trpí Flop a Králíček. Je, maliny. Na, ochutnej, Bingu. Děkuji, Flope. To je dobrůtka. Chci ho mít plný, až úplně po okraj. Můžeš ho naplnit hned, Flope? Nemůžu, Bingu. Chvíli to potrvá. To je Jilly. Můžu dostat Nanuka, Flope? Prosím. Jistě. Dneska je pravý Nanukový den. Jdeme. Ahoj, Jilly. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahoj. Moc rádi tě dnes vidíme. Ahoj, Popsy. Tak, čím by ses chtěl ochladit v tenhle horký den? Pomerančový. Ten mám rád. Lahůdka? Jaký je ten zelený? To je svěží citron s limetkou. A tenhle je z lahodného rybízu. Dal bych si lahodný pomerančový nanuk, prosím. Mm-hmm. Dobrá volba. Dva pomerančové nanuky. Tady to je. Nezapomeňte. Lízejte rychle, než se vám roztečou. Tak jo. Děkuju, Jilly. Dobrou chuť. Tak zase někdy. To ano. Jo. Tak ahoj. Ahojky, Popsy. Dobrý den. Co si dnes dáte? Pořád není plný, Flope. Ne, zatím ne. Co kdybychom si sedli do stínu a snědli při tom čekání ty nanuky? Dobře. Lízej rychle, než se rozteče. Správně. Co to bylo? Ta voda vystříkla, Flope. Slyšel jsem to. Podíváme se. To je žabka. Ahoj, žabko. Žabko? Asi jej horko jako nám. Ano. A chce se taky koupat ve vodě. Flope, nelíbí se jí tam. Ona chce jít ven. No tak, žabko, skoč. Budeme jí muset pomoct. Neboj se, žabko, pomůžeme ti. Můžu ji nabrat. Dobrý nápad, tak položíme ty nanuky. No tak pojď, žabko. Hlavně opatrně, ať té žabce neublížíš. Dobře, pojď, žabko. Ona plave pryč. Tady, Bingu. Zkus to znovu. Pomalu. Pomalu. Uplavala pryč. Možná, že se bojí, Bingu. Když budeš ten kýbl držet naprosto nehybně, možná, že k tobě připlave. Naprosto nehybně. Aha. Tudy, žabko. Tak. To je ono. Flope, už je v tom kyblíku. Dobrá práce, Bingu. Lukáš, pomůžu ti. Pomalu, pomalu. Tak, necháme ji ve stínu. Opatrně. Tak jdi, žabko. To je ono. Ahoj, žabko. Zvládl jsem to. Pomohl jsem žabce. Dobrá práce, králíčku. Teď ty nanuky, Flope. Ням, ням, ням.
Oho. Můj nanuk. Ojeje. Co se stalo, Flope? Nic tu nezbylo. No, roztekly se nám. Nanuky se musí sníst rychle. Zatímco jsme pomáhali žabce, nanuky se roztekly. Ale já toho nanuka chtěl. Já vím, já ho taky chtěl. A můžeme si koupit další? No, to nepůjde, Bingu. Jilly je pryč. Podíváme se, co máme uvnitř. Dobře. Co takhle tyhle šťavnaté maliny? Maliny mám moc rád. Ale nejsou ledové, Flope. No, led tady máme, Bingu. A maliny? Flope, a mohli bychom je smíchat? Skvělý nápad. Brenda! Mixer, Brenda. Nejlepší mixer na jídlo. Nejlepší mixer, Brenda. Dobrá. Maliny? Jo. Mňam, dobrá mňam, práce. Teď led, Flope. Jo. Jedeme na maximum. Potřebujeme pomalou rychlost. Dobře. Tak. Teď. Ledové maliny. Mňam, mňam, mňam. Vypadá to ledově a ovocně. Malinová kaše. Mňam, mňam, mňam. To je dobré jméno. Jedna malinová kaše pro tebe a jedna pro mě. Mňam. A mohl bych si ji vypít v tom bazénku, Flope? Dobrý nápad, Bingu. Ahoj. S Flopem jsme měli nanuky. Jenže do bazénku skočila žába. Cák. A nemohla ven. Tak jsem jí pomohl ven z kyblíku. A pak jsem jí dal do stínu. Jenže mezitím se nám naše nanuky roztekly na sluníčku. Takže jsme se s Flopem rozhodli dát do mixéru maliny a led. A vznikla nám skvělá malinová kaše. Až budete mít nanuka, musíte ho lízat rychle, než se celý rozteče. Zmrzlinové nanuky, to je Bingův svět. Mňam, mňam, mňam. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Dům. Nedaleko za rohem jen kousíček, dům dnes staví králíček. Nepotřebuješ pomoc? Ano, prosím. Tak kam s tím? Sem. Na můj dům. Pojď dál, Flope. Je útulný. To je Sula, Koko a Charlie. Schovám se jim. Připraven? Jo. Ahoj, Flope. Ahoj, Koko. Ahoj, Sulo. Ahoj, Charlie. Ty jsi dnes rozverný. Už se těším na kočárku. Kde je Bing? Bingu, kde pak jsi? Ba! Jsem tady, ve svém domě. Můžeme jít dál, Bingu? To je jako ta hra na zlého vlka. To já zbožňuju. Já ji taky znám. Malý Bingu, můžu jít dál? Ne, velký zlý vlku, nemůžeš dál. Tak to uděláme haf, uděláme baf a tvůj dům odfoukneme. To nesmíte. To je dům z cihel a je velmi, velmi pevný. Pojďme si všichni zahrát. To je výborný nápad, Sulo. Můžu být ten velký zlý vlk? Dobře, Sulo, budeš ve slaměném domku. Dobře. A já budu v tom dřevěném. A já jsem velký zlý vlk. Musíš být mnohem děsivější, Bingu. Wow!
To asi stačí. Charlie si chce taky hrát. Co může být on? Charlie bude tamhle v cihlovém domě. Ano. Už to mám. To je vlčí ocas. To ano. To ano, Bingu. Ukaž, pomůžu ti. Sulo, musíš si postavit slaměný domek. No jo. Sulo, nebyl by tohle dobrý domek? Ach ano, děkuju, Flope. Malá Sulo, malá Sulo, pust mě dál. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám baf a pak ti dům odfouknu. Pomoc, jde po mě obrovský zlý vlk. Dostanu tě, Sulo. Pomozte mi. Rychle, malá Sulo, pojď do dřevěného domku. Pomoz mi, Koko, pomoz mi. Malá Koko, malá Sulo, pusťte mě dovnitř. Ne! Velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám baf a dům vám odfouknu. Velký zlý vlk nás honí. Pomoc! Velký zlý vlk nás dostane. Tak a teďka my, Charlie, honem do cihlového domu. Rychle, malá Sulo. Dobře, malá Koko. Už si sem pro nás jde. Je hrozně děsivý. Malý Charlie, malá Koko, pusťte mě dovnitř. Ne, dovnitř nemůžeš, velký zlý vlku. Udělám haf, udělám baf a tvůj dům odfouknu. Bingu, tenhle je cihlový, vzpomínáš? Do tohohle domku vlk nemůže. Ale já chci dovnitř. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Ale já ho postavil. Bingu, je tu jen hra? Prosím, pusťte mě dovnitř. Ne, velký zlý vlku, pořád sem nemůžeš. Ale ten dům je můj. Bingu! Já už s vámi nechci hrát. Proč ne, Bingu? Já už dál nechci být ten velký zlý vlk, Flope. Chtěl bych teď být s ostatními uvnitř. Ale jenom jsme si hráli, Bingu. Teď do toho domu nemůže nikdo. Promiň, Sulo. Promiň, Koko. Nechtěl jsem vám tu hru takhle pokazit. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Postavíme ten dům znovu. Dobře, budeme hrát znovu. Tentokrát můžeš jít do toho domu ty. Myslím, že Charlie chce být velký zlý vlk. Jo, zní vážně jako vlk. Tak, teď jsi velký zlý vlk, Charlie. Vypadáš vážně jako vlk, Charlie. A teď zavrč, Charlie. Takhle. Pozor, vlk se blíží! Vlk se blíží! Pomoc! Utíkejte! Pomoc! Charlie už jde! Ahoj! Hráli jsme na zlého vlka. Zbořil jsem domek ze slámy i domek ze dřeva. Jenomže jsem nemohl do domku z cihel, protože jsem byl velký zlý vlk. Ale já ho postavil a nechtěl jsem být venku úplně sám. Tak jsem se rozlobil a zbořil jsem ho. Takže jsem všem pokazil celou hru. Pokud chcete hru změnit, zeptejte se. Možná, že velkým zlým vlkem bude pak chtít být někdo jiný. Stavění domu, to je Bingův svět. A vy nesmíte dovnitř. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Nie. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je.
Bing. Točení hlavy. Nedaleko za rohem jen kousíček, dokola se točí králíček. A teď se zatoč ty. Tak jo, dobře. Ne, takhle. Dobře. Ještě víc, Flope. Točí se mi hlava. Pojďme se točit tamhle na kolotoč, Flope. Tak dobře. Já se rád točím. To já taky, ale jenom trošku. Když se mi točí hlava, celý se chvěju a je mi špatně. Můžeš mě roztočit, prosím? Ano, dobře. Držíš se pevně? Jo, toč. Dobře. Pozor! Toč! Ještě víc, Flope! Rychlej, už se ten kolotoč točit nemůže, Bingu! Tak pojďme na jiný! Nejdřív musí zastavit, Bingu. Ještě chviličku se. Dobře. A on zpomalí. Tak. Tak jdeme. Pozor. Flope, to je Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj. Ahoj. Hej, Pando, pojď se mnou na kolotoč. Jo, Pando, už tam jedu. Pojď se se mnou točit, Pando. Zbožní utočení. Točíme se. A teď pojďme na kolotoč. Já, kolotoč. Ano. Budu tlačit. Dobře, Pando. Připraven? Jo. Tak jo, drž se pevně, Bingu. Tak, toč. Ještě víc, Pando. Ne tak rychle, Pando. Ať se mu moc netočí hlava. Jsi v pořádku? Ano, líbí se mi to. Dobře. Pořád jsi v pořádku? Ano. Točí se mi hlava. Co kdybys trochu zpomalil, Pando? Já už bych chtěl dolů. Ano, Pando. Bingu. Zastav, Pando, zastav. Dobře. Nelíbí se mi to. Počkej chvíli, Bingu. Počkej, dokud se to nezastaví. A je to. Teď už můžeš slézt, Bingu. Moje bříško. Je, Bingu, vypadáš legračně. Myslím, že se zatočil až moc. Nelíbí se mi to, Flope. Ať to přestane. S čím já ti asi nepomůžu. Budeš asi muset počkat, než to odezní. Já už vím, co s tím. Když se mi to stane, zatočím se opačně. Takhle.
Vrrr. Já už se ale nechci točit. No, zkus to, Bingu. Možná, že ti to pomůže. Tak jo. To je ono. Jsi v pořádku? Musíš se točit víc. Dobře. Jaké to je, Bingu? Teď už se mi vůbec nemotá hlava. Fajn. Dobrá práce, pando. To je dobře, králičku Bingu. Oh, a teď půjdu na kolotoč. To točení hlavy se mi nelíbilo. Já vím. Je fajn, když se točíš trošku, ale když je to moc, může ti být špatně. Bingu! Pojď mě na tom kolotoči zatočit. Dobře, pando. Drž se pevně, pando. Ahoj. Dnes jsem se točil na kolotoči a chtěl jsem jet pořád rychleji a rychleji. Ta. Jenže potom už to bylo hrozně rychle. A mně se točila hlava a začalo mě bolet bříško. Tak mi pando řekl, udělej tohle. Vrn, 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 vrn. A já se roztočil na druhou stranu. A udělalo se mi mnohem lépe. Točení je fajn, ale nesmí to být příliš moc. Točení hlavy. To je Bingův svět. Ale ne příliš moc. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Automat s překvapením. Nedaleko za rohem jen kousíček nakupuje Sula a králíček. Tak pojď, Bingu. Ahoj, Arlo. Ahoj. Tak pojď, Sulo. Oh, dobře, no tak zatím. Dobré ráno. Ahoj, Pačetko. Ahoj. Potřebujeme nakoupit. A Flop má seznam. Ano, musíme koupit spoustu věcí. Bingu, hele. Co to je? To je můj nový automat s překvapením. Mám překvapení rád? Já taky. Líbí se mi, Pačetko. Není vidět, co je uvnitř. Bingu, to proto je to překvapení. Koukni na tu modrou, vypadá legračně. A koukni na tu stříbrnou, líbí se mi. Ta zelená se mi nelíbí. Tahle, líbí se mi oranžová. Jo. Já si chci vzít tuhle. Pačetko, jak mám tu hračku vyndat? No. Nejdřív tam musíš dát minci, potom otočíš tou kličkou a hračka vypadne tímhle otvorem. Otevřeš poklop a vypadne překvapení. Já si vezmu tu oranžovou. No ano, Bingu. Možná dostaneš oranžovou, ale možná i jinou barvu. Jeden nikdy neví. Kdyby ti vypadla hračka, jakou chceš, nebylo by to pak překvapení? Ne. Ano. Flope, dal bys mi minci do toho stroje? Prosím. Mě taky prosím, Flope. No, prosím. Tak dobře. Jupí. Ale nejdřív pojďme nakoupit. Čím dřív nakoupíte, tím dřív dostanete překvapení z toho automatu. Ano, ano, ano. Honem, Bingu, uděláme extra rychlý nákup. Tak co, připravení? Jo. Dobře. Tohle potřebujeme. Mléko. Já vím. Rychle. Tamhle je. Tady je. Dobrá práce, Bingu. Zubní pastu. Ano. Ano, tady je. Našla jsem ji. Toaletní papír. Tady je toaletní papír. Toaletní papír. Jo. A banány. Banány. Děkuju. A to už je všechno. Hotovo. Tohle
tohle byl ten nejrychlejší nákup, co jsem tady kdy viděla. To ano. Dostaneme teď minci. Prosím, Flope. Dobře. Dostaneme překvapení. Tady jedna pro tebe. Děkuji, Flope. A jedna pro tebe. Děkuji, Flope. Dostaneme překvapení. Já chci tu oranžovou. Já zase stříbrnou. No tak, hoď tam tu minci. Dobře. Stříbrnou. Je tady. No tak, co je to? Stříbrnou. Koukni, Bingu, mám stříbrného nosorožce. Koukni, Flope, mám stříbrného nosorožce. Ty máš štěstí, dostala jsi tu, kterou jsi chtěla. Ty máš štěstí. No tak, Bingu, teď jsi na řadě. Připraven? Připraven, Bingu? Jo, a já dostanu tu oranžovou. No, možná, že ano, Bingu. Uvidíme. Prosím. Oranžovou. Prosím. Ne. Jakou jsi dostal, Bingu? Podíváme se. Bingu, dostal jsi zelenou. Tu já nechci. Občas dostaneš hračku, kterou chceš, no a občas ne. Ale já chtěl tu oranžovou, Flope. No. Ale je skoro stejně pěkná jako ta oranžová. Automat s překvapením tě vždycky překvapí. I když ti dá hračku, kterou si nechtěl. Tuhle já nechci. Koukni, moje se točí. Ano. Nejde mi to. Moje se netočí. To je paráda. Viděli jste to? Ano. Pěkně skáče. A má oči. To je ale překvapení. Koukněte. Odráží se. Zkusím, jestli neskáče i ta moje. No jo, moje sice neskáče, ale točí se. Nevěděla jsem, že je v tom automatu skákací hračka. A skáče tak vysoko. Ano. To ano. Hele, Sulo. Skáče tak vysoko. Ahoj. Našli jsme automat s překvapením a Flop dal mě i Sule minci. Sula dostala stříbrnou hračku, tu, kterou chtěla. Ale já nedostal tu oranžovou, co jsem chtěl. Dostal jsem místo ní tuhle. A byl jsem smutný. Jenomže pak vyskočila vysoko a měla legrační oči. Bylo to překvapení. Občas nedostanete překvapení, které chcete. Ale i tak je to překvapení. Překvapení? Občas. To je Bingův svět. Hop. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Přespání. Nedaleko za rohem jen kousíček, do postýlky se chystá Koko a Králíček. Takže, máte pyžámka? Ano. Vyčištěné zoubky? Ano. A co dál? Hraní s Hobbitem. A co hra na dobrou noc? Hraju ji před spaním každý den. Já hru na dobrou noc nehraju. Dělám jen vrn. No, ke spánku se každý ukládá jinak. Když spíte spolu, měli byste si svoje zvyky vyzkoušet. Můžem dělat vrn a zahrát si hru na dobrou noc. Ano. A
Jak se ta hra hraje? Ukážu ti to. Nejdřív potřebujeme duhové myší víly. A duhové myší víly k nám taky chodí přespat? Bez svých duhových myší nemůžu spinkat. A já nemůžu spát bez Hopityho. Tak představíš nám je? Ahoj, já jsem Violet, jsem královna všech duhových myších víl. Mám je všechny ráda na stejno, ale ji mám ze všech nejradši. Já jsem Hopity. Ahoj, já jsem Scarlet. Ahoj, já jsem Hopity. Ahoj, já jsem Honey. Já jsem Hopity. Já jsem Ambre. Já jsem Brook. A já jsem Sky. A já jsem Fern. Já jsem Hopity. Vrn. Oh, počkej, až uvidíš, co umí Ambre. Musíš zmáčknout. Nechám si to jako překvapení. Oh. Ukážu ti to, až budeme v postýlce. To už jsou všechny, Koko? Ano. Dobře, teď je čas dělat vrn. Počkej chvilinku. Ještě jsme si nezahráli tu hru. Duhové myší víly musí říct dobrou noc všemu v pokoji. Proč? Protože je to hra na dobrou noc. Tak pojď. O, dobře. Dobrou noc, prádelníku. Dobrou noc, dobrou prádelníku. Noc, prádelníku. Dobrou noc, skříni. Dobrou noc, skříni. Dobrou noc, závěsy. Dobrou noc, závěsy. Dobrou hračky, dobrou světla, dobrou koberci, dobrou knížky. Ano. Dobrou noc, vy ostatní věci. A teď je čas dělat vrn. Dělá se to takhle. Hopity, vrn. Sky, vrn. I vrn. Takže hráli jsme na dobrou noc. Ano. Ano. A dělali jsme vrn. Ano. Tak co teď? Teď pohádka. Pusa na dobrou noc. Můžeme mít oboje? Jo, oboje. Dobrý nápad. Nejdřív dáváš pusu ty. Dobrou noc, Koko. Díky, Bingu, ale mě nemusíš. Dej jí Hopitymu a duhovým myším. Dobrou, Hopity. Mua. Teď ty. Dobrou noc, Hopity. Mua. Teď ty, Flope. Dobrou, Hopity. Mua. Teď dáme pusu mým duhovým myším. Dobrou, Violet. Mua. A teď ty, Bingu. Dobrou noc, Violet. Mua. Dobrou, Scarlet. Mua. Mua. Dobrou, Honey. Mua. Dobrou noc, myší víly. Bingu, neřekl jsi dobrou noc každé z nich. Ale řekl. Dobrou noc, všechny víly. Přečteš tu pohádku? Jasně. Mohla bych nejdřív dostat trochu vody před spaním? Dobře. Vlezte si do postýlky a udělejte si pohodlí. Mezitím si přinesu tu vodu. Posuň se, Bingu. Není tu dost místa. Máš studené nohy. Máš tam spoustu místa, Bingu. Teď si musím rozsvítit svoje sový světlo. Počkej. Zasni to světlo. Ukážu ti Ambřinu speciální schopnost. Ale já to noční světlo potřebuju. Budeš nadšený. Na, podrž ji. Jo. Dobrá, připraven? Jo. Teď sleduj. Tohle nechci. Co se děje, Bingu? Je tu tma. Rozsvít světlo. Jiný zmáčkni. Proč je tady taková tma? Koko tady udělala tmu. Musí tu být tma. Proč tady musí být tma, Flope? No. Chci svoje sový noční světlo. Koko, co třeba obojí? Jenže pak neuvidíš, co umí Ambre. Aha, chápu. Když tu bude tma, uvidíte to lépe. Nevadí ti to, Bingu? Tak jo. Ale jen na chvíli. Dobře. Je celá oranžová. Vidíš, říkala jsem, že budeš nadšený. To je moje noční světlo. Sovík je moje noční světlo. Je to sova. Flope, můžeme rozsvítit obě světla?
Jistě. Tak kdo chce slyšet pohádku? Já! Dobře. Bylo nebylo, hobitu potkal myší vílu jménem Amber. Ahoj. Koko k nám přišla přespat a přinesla si sebou spoustu duhových myších víl. Dělali jsme moje věci před spaním, třeba vrn. A taky její věci. Jenže Koko potom zhaslo. A já se bál. Jenomže pak se rozsvítila oranžová víla. A svítila obě noční světla. Takže když u vás někdo přespí, možná dělá před spaním jiné věci. A vy si je můžete vyzkoušet. Přespání, to je Bingův svět. A rozsvíťte si obě světla, že jo? Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Holinky. Nedaleko za rohem jen kousíček, pro Binga má práci Flopíček. Můžu ti pomoct? Jasně, mám tu úkol přesně pro tebe. Musíme vynést odpadky. Dobře, Flope, já jsem dobrý pomocník. To ano. V pořádku, Bingu? Jo. Venku pršelo. Oh. Obuj si holinky, Bingu. Ahoj, holinky. Mám tu pro vás práci. Ahoj. Ahoj. Musíte se mnou ven, abych měl nohy v suchu. Přesně tak. Tvoje nožky tam budou pěkně v suchu. Připraven? Jo. Připraven. Tak jdeme. Počkej chvíli. Tak jo, Bingu. Teď můžeš ty odpadky vyhodit. Fuj, odporný zápach. Ano, odpadky můžou být odporné. Pojďme zavřít to víko. Flope, ještě si tam nevyhodil tvoje odpadky. Tyhle do popelnice nepatří, Bingu. Tyhle se recyklují. Co je to recyklovat? No, některé věci se nemusí vyhazovat. Oh. Můžou sloužit dál. Třeba tahle lahev. Je celá pomačkaná. Jo, ale dá se z ní udělat nová plastová věc. Třeba hrnek. Jako ten můj s tučňákem? Ano, přesně tak. Chytrá lahev? To ano. No a co bude z tohohle, Flope? Možná žekbelí? Nebo štětka na záchod? Budeš štětka na záchod. Ano, tyhle věci mají štěstí. Tak pojď. A musíme jít domů, Flope? Mým holinkám se tady líbí. Cak, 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 cak. Dobře, Bingu. Moje gumáky chtějí jít tudy. Jasně. Co to je, Flope? Pojďme to zjistit. Pojďte, holinky, jdeme to zjistit. Cák, cák, cák. Šnek! Flope, je to šnek? Aha, ta stopa byla od šneka. Pozdravte šneka, holinky. Ahoj. Ahoj. Flope, proč je tady tolik šneků? No, šneci mají mokro rádi. A květiny? Ty mají taky rádi mokro? Ano. Květiny mokro zbožňují, Bingu. Jako moje holínky. Ty mokro taky moc zbožňují. Caky, cak, caky, cak. Holínky dělají hop, rádi, caky, cak. Je. Yeah. Holínky, pojďme udělat obří cak. Cak, cak. Flope, Bingu. Mám mokrou nohu. Tak se podíváme.
Musíš zabrat silněji, Flope. No, páni. Ta je ale mokrá. Vidíš? Voda se tam dostala tudy. Halinko, ty by ses přece neměla namočit uvnitř. Můžeš ji spravit, Flope? To asi nezvládnu. Asi je čas na nový pár holinek, Bingu. Ale já mám svoje holinky moc rád. A nechci, abychom je vyhodili. Popelnice je tak odporná a páchne. Mým holinkám se tam nebude líbit. Dobře. Nechám si je. Tak jo, do popelnice je nedáme. Možná bychom jim mohli dát nový úkol. A jaký nový úkol? To nevím. Půjdeme to zjistit, ano? Dobře. Nejdřív si sundej tu promáčenou ponožku. To je lepší. Děkuju ti. Je to skvělý pocit, Flope. Cak. Hop. Šneku, mám pro tebe nový dům. Tady, Šneku. No, myslím, že Šnek má rád svoji ulitu. Hele, vejde se tam. To ano. To je skvělý nový úkol. Vypadá to nádherně, Bingu. Recykloval si svoji holinku na holinkový květináč. Květináč. Tak už jsem tě recykloval. Našel jsem holince nové uplatnění. Dobrá práce, králičku Bingu. A dobrá práce, holinko. Pomohl jsem Flopovi s odpadky a pak taky s recyklováním. A pak jsem vzal svoje holinky ven do mokra. Jsou moc rády mokré zvenku, ale vevnitř mám nohy pokaždé v suchu. Jenže v mé holince byla veliká díra. A to je zlé. Ale nechtěl jsem jí dát do popelnice, protože by se jí tam nelíbilo. Dal jsem do ní květinu, takže byla recyklovaná. Tak je to mnohem lepší, protože teď je z ní květináč. Recyklování, to je Bingův svět. Líbí se ti tvůj úkol, holinko? Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Brambor. Nedaleko za rohem jen kousíček, zahradničí dnes Sula a králíček. Podívejte, co pak tu máme. Dnes máme ale štěstí. Je to poklad? Ne, Bingu. Brambory? Ano, Sulo. Na jaře jsem zasadila malinké brambory a udělala jsem jim pěkně pohodlý v hlíně. A oni pak rostly a rostly jako ty a ty. Ale jak? Starala jsem se o ně velmi pozorně. Můžeme je sníst? Jasně, ale nejdřív je uvaříme. Ale vždyť jsou špinavé. To nevadí, půjdeme je umýt. Můžeme použít Pandův nákladák, Amo. Dobrý nápad. Bingu, hele! Tenhle brambor má obličej, Sulo. A směje se, Bingu. Líbíme se mu. Ano. Páni, ten brambor má ale velký nos. Noso brambor. Ahoj, Bingu, já jsem Nosobrambor. Ahoj, nosáku. Nosobrambor sníst nemůžeme, Amo. To určitě nemůžeme. Postaráme se o něj. A
až na věky věku. A budeme velmi pečliví. Jenomže brambory nevydrží na věky věku. Proč ne? Protože když je nesníte, tak se zkazí a potom je musíte vyhodit. Fuj. Neboj se, nosáku. My tě nevyhodíme. Tak pojď, nosáku. Hop. Flope. Ano? Máme tu bramboru. Jmenuje se nosák. Ahoj, nosáku. Vypadá jako moc spokojená brambora. To je. My se o něj staráme. Pojďme mu to tu ukázat, Bingo. Jo, bude se ti tu líbit, nosáku. Je to i skluzavka. Tady máš. Děkuji, Flope. Tak pojď, nosáku. Je moc velký, Sulo. Mohl by vypadnout. O, nosák potřebuje dětský kočárek. Ano. O, tady, Bingo. Tak tady, nosáku, to je tvůj kočárek. Tady jsou záchody. Potřebuješ čůrat, nosáku? Ne, děkuji vám, ale už jsem čůrat byl, ale mám hlad. O, tak si dáme svačinku. Tak pojď, nosáku. Jo. Nosáku, seď rovně. Promiň. Tady máš čaj, Bingu, a pro tebe mléko, nosáku. A co brambory jedí, Sulo? Brokolici a čokoládový dort. Děkuji, Sulo. Teď si chce hrát. Co si zahrajeme? O, skluzavka? Je moc malý. Mohl by se bát, Bingu. Já tam půjdu s ním. Je! Líbí se mu to. Teď já. Dobře. Pojď ke mně, nosáku. Yeah! Líbí se mu to. Ještě, ještě. Tentokrát chce jet rychleji. Opatrně, Bingu. Jsem opatrný. Chyť ho. Nosáku. Ach ne, nosáku. Sulo, zničili jsme nosáka. Bingu? Co se stalo? Přišel o svůj nosík. Ojeje. Kam se poděl? Našla jsem ho, Bingu. No jo. Teď ho můžeme spravit. Nedrží tam, Bingu. Zničili jsme nosáka. Byla to nehoda, Bingu. Koukněte, kolik jsme vypěstovali brambor. Ojeje. Co se stalo nosákovi? Nebyli jsme opatrní a rozbil se. Ano. Co budeme dělat, Amo? No. Nevyhazuj nám ho, prosím. Nevyhodím, Bingu. Nezapomeňte, brambory vám nikdy nevydrží na pořád. Víte, mohli bychom udělat jednu věc. Můžeme vypěstovat nového? To nemůžeme. Ale pamatujete, jak moje malé brambory rostly a rostly jako ty a ty? No, když zasadíme nosáka a jeho nosík, můžeme z nich vypěstovat nové brambory. Počkejte, chviličku. Chudáček nosák. Nosák. Tady, dejte nosáka do tohohle a jeho nosík do tohohle. Bude se mu tam líbit? Ano, v té hlíně je útulno. Útulný nosák. Budeme o ně dobře pečovat, než nám vyrostou. Ano. Dobrá práce, králičku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Se Sulou jsme našli legrační brambor a říkali jsme mu nosák. Dali jsme mu brokolici a čokoládový dort. Ale potom jsem se o něj zapomněl pečlivě starat. A ulomil se mu jeho nos. Tak, nám Ama ukázala, jak vypěstovat nové brambory z nosáka a z jeho nosu. Dali jsme je na sluníčko, zalili jsme je a čekali a čekali. Nosák nevydržel na věky. Ale hele, vyrostly z něho nové brambory. Pěstování brambor, to je Bingův hele, svět.
malí nosáci. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Dinosaurus z křídy. Nedaleko za rohem jen kousíček, kreslením se baví králíček. Tohle je náš dům a tohle je dům Panda. Nevejde se sem. Větší papír už nemáme, ale máme tu tohle. Oh, velké křídy. Přesně to potřebujeme. A kam to jdeme, Flope? Tady venku je dost místa, abys nakreslil velký obrázek. Kde? Tamhle. Můžeš kreslit na chodník. Ale to se nedělá, Flope. Nebude to vadit. Zkus to. Tady. Tak jo. Co to je? To je oko. Oko? Aha, je veliké. Ano, je to dinosauří oko. Můj dinosaurus má velké nohy a dělá dub, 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 dub. A co je tohle? To je dlouhý ocas na mávání. Dub, dub, dinosaurus. A teď velká, velká hlava. A pak? Už vím, co to je. Velké, velké zuby a dělá Neboj se, Flope, nesní tě. Flope, co dinosauři jedí? No, to je různé, Bingu. Někteří jedí třeba rostliny, ale někteří jedí jiné dinosaury. Můj dinosaurus jí jahodovou zmrzlinu. Mňam, mňam, mňam. Ano, zmrzlinu. Jo. Mňam, mňam, mňam. Mňam. No, opravdu má rád zmrzlinu. Ano. Flope, odkud se dinosauři berou? Vyrostou z vajíčka. Z těch, co si dáváme k snídani? Jo. Až na to, že některá jsou mnohem větší. Asi takhle? Jo, třeba i takhle. Udělej tamhle ty, Flope. Dobře. Ťup, ťup, ťup. A co teď, Bingu? Modrá, na pruhy. Nebojte se, on jí jenom zmrzlinu. Ještě něco? Fialová. Na klikaté čáry. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Pačetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Pačetko. Bingu, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná. Jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Pačetko. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Hotovo. Můžeme si ho vyfotit? Jasně. Dojdu pro telefon. Ukážeš mi tu fotku? To je můj dinosaurus. Ano, je to puntíkosaurus. Flope. Ajej. Můžu nakreslit dalšího? Dobře, ale musíš si pospíšit. Začíná pršet. Ne.
Můj dinosaurus začíná mizet. Ano, začíná, protože prší. Já jdu pro deštník. Tak. Ne. Bingo? Ty ho zakryj tamhle. Nemůžeme toho dinosaura ochránit na věky, Bingu. Vždyť prší a křída si s vodou nerozumí. Ach jo. Celý dinosaurus se nám pod naše deštníky nevejde. Ach ne. Pojď sem, Bingu. Hele, Flope, ocas už je pryč a teď i nohy. Už přestává pršet. Ale můj velký dinosaurus celý zmizel. Ano. Já chci, aby se sem vrátil. Nemůže se vrátit, Bingu. Byl přece z křídy. Ale budeš ho mít navždy. Vyfotil jsem ho. Vzpomínáš? Jo. Hele, Bingu, zůstalo tady to dinosauří oko. Teď už to není oko. Ne? Na. Je to puntíkosauří vajíčko. To ano. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj, nakreslil jsem obrázek na chodník. Smí se to, když to děláte křídou. A tak jsem nakreslil dinosaura. A byl to obrovitánský puntíkosaurus. Wow! Ale pak začalo hodně pršet. A celý můj obrovský puntíkosaurus se smyl. Byl jsem smutný, ale nakreslil jsem další obrázek. Bylo to velké puntíkosauří vajíčko. Křída vám nevydrží na pořád. Ale to nevadí, protože si můžete nakreslit něco nového. Dinosauři z křídy. To je Bingův svět. Wow! Pospíš si, Flope! Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Motýl. Nedaleko za rohem jen kousíček, s kamarády si dnes kreslí králíček. Je, hele, motýlek! Páni! Ano! Nechce zůstat v klidu. Je překrásný. Máš ho na papíře, Sulo. Já zbožňuju motýlky. Podívejte. Podívejte, kam pak letí. Byl unavený. Necháme si ho? Ne, to nemůžeme. Motýly nepatří dovnitř. Flop má pravdu. Musí být někde venku u kytič. Ano! Letí ponem, chytíme ho! On chce letět ven. Hele! Myslím, že máš pravdu. Zkusme mu pomoct. Co to dělá? Tam ne, motýlku. Já ho chytím. Ne, opatrně, Pando. S motýly musíš být opatrný. Jsou velmi křehoučtí. Otevřeme dveře a všechna okna. Ano. A on si najde cestu sám. Dobře, otevřeme dveře. No tak, motýlku, už musíš letět ven. Podívej se, motýlku, všechny kytičky jsou tamhle. A kde je teď? Nevidím ho. Motýlku, kde pak jsi? Už někam odletěl. Asi ano. No, takže jsme mu úspěšně pomohli, že ano? Ale mně se moc líbil. Mně taky. Já vím, že ano. Možná bychom mohli nakreslit vlastní motýly. A motýly se dají nakreslit chytrým způsobem.
Potřebujete kus papíru? Oh, papír. A teď nakreslíme jen jednu stranu. Takhle. Tak dobře. Jo. A tak. Skvěle. Můj obrázek je krásný. A teď ho přeložte. Přeložit. Zmáčkněte. A teď no teda. Otevřete. O, oh, to je motýlek. Můžem udělat dalšího, prosím. Oh, yeah. Yeah. Ale nejdřív tyhle pověsíme, aby uschly. Yeah. Pojď, Bingu. O nic nejde, Bingu. Můžu to sklidit úplně sám. Oh, dobrý nápad. Motýlku, pojď sem, pomůžu ti. Lidičky, našel jsem toho motýla. Lukáš, chci se podívat. Tak kde je Bingu? Tady, já ho držím. Tak motýlku, teď už jsi venku. A proč už teda neodletí? No a co je to s ním? Tak se podíváme. On je mrtvý? Ano. Myslím, že ano. Ach ne! Je to smutné. Rozmáčkl ho. Nerozmáčkl. Byl jsem opatrný. Uzdrav ho zase, Flope. To nejde, Bingu. Chudák motýlek. Malá sůl. Já jsem mu chtěl jenom pomoct ven. Ano, chápu to, Bingu. Já vím, ty jsi tomu motýlovi pomáhal. Ano. Ale myslím, že si ho držel trošičku moc pevně. No tak co s ním uděláme, Amo? No, když něco umře, měli bychom to pohřbít a pořádně se rozloučit. To je dobrý nápad. Tady, tohle je skvělé místo. U kytiček. Co to děláš, Flope? Já jen dělám motýlkovi trochu pohodlí. Náš motýlek má pohodlíčku. A teď se s tím motýlkem musíme rozloučit. Pápa, motýlku. Sbohem, motýlku. Spyslat se, motýlku. Měj se hezky. Bingu, ahoj. A děkujeme, že jsi nám přišel rozjasnit náš den. Ano. Ano. A tak si tě všichni budeme pamatovat. Ano. Chudáčku, motýlku, budeš osamělý. Bingu, mohli by s ním kamarádit naši kreslení motýlci. Ano. Myslím, že by ten motýl byl moc rád. Můj bude motýlkovi dělat společnost. Tak jo, jdeme na to. Můj bude tady, vedle něj. Tady máš, motýlku. Já toho svého dám sem. Hele. Naši motýlci mávají křídly. To je nádhera. To je krása. Ano. Takže teď už motýlek nebude sám. To je moc milé, králičku Bingu. Nakreslil jsem obraz a pak přiletěl dovnitř motýl. Chtěl jsem mu pomoct dostat se zpátky ven, ale držel jsem ho moc pevně a rozmáčkl jsem ho. Flop ho nemohl uzdravit a já se rozbrečel. A tak jsme ho pohřbili u kytiček a rozloučili se s ním. A pak jsme mu dali obrázky. Když přiletí dovnitř další motýl, nechám ho radši, aby vyletěl ven sám. Motýly, to je Bingův svět. Nikdy na našeho motýla nezapomenu. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Skateboard. Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček.
Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Bingo! Pando! Páni Pando, hop. Máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře, nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Juhu! Ahoj, Bingu. Pačetko. Flope, Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Ně. Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu! Teď já! Dělá se to takhle! Jejda! Upadl si, Pando! Co kdyby z Bingovi nejdřív ukázal, jak ano, mám? Dokážu to! Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle. Tady. Aha. Připraven? Jo. Aha, na, to je ono. Už jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo, do toho. A Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Třeba by pomohl Pando. Ano. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem tady. Celé se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Bingu. Tak jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit. To je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop, ohnout, ruce, odrazit. Bezva. Naskočit, ohnout, ruce, odrazit. Bingo! Pando! Bingo! Pando! Hop. Co kdybys to zkusil znovu, na rovince? Radši pojedu tudy dolů. No, dobře. Odrazit. Jo, já jedu. Hele, Flope. Moc rychle, moc rychle. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Jel jsem moc rychle. To nic. V pořádku, Bingu, o nic nejde. Nelíbilo se mi to. Chudáčku, Bingu. Máš v pořádku kolena? Jo. I ruce? Jo, trochu mě bolí. Jelo to moc rychle, Flope. Jo, jelo to rychle. Pohotovost! Pohotovost? Pando. Honem, Bingu, nastup do sanitky. Sanitka nepojede moc rychle. Jen trochu rychle. Pando. Dobře, ne moc rychle. Co myslíš, Bingu? Dobře. Tak dobře. Tak jdeme na to. To je ono. Šikulka, Pando. No. Už tam budeme. Výborně. Chceš si to zkusit znovu? Ne, spadl bych. Na začátku ale padá každý, Bingu. To ano.
Já taky padal a pěkně jsem si natlouk. Třeba tady a tady. Jo, a tady a tady. Pando. Tak chceš to zkusit, Bingu? Tady na rovince ti to nepojede tak rychle. Dobře. Hop. Ohnout. A ruce? Odrazit. Hele, Flope, jde mi to. Ne, dobrá práce, králíčku Bingu. A teď jsem na řadě já. Zkusil jsem jet na pandově skateboardu. Je to těžké, protože se musíte držet jenom nohama. Uděláte hop, ohnout, ruce, odrazit a pak jsem jel moc rychle a spadl jsem. A to se mi nelíbilo. Ježdění je zábava, ale musel jsem se moc snažit. Pak jsem spadnul a pak jsem se zase snažil. Je skateboard. To je Bingův svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. No tak, Charlie. Nedaleko za rohem jen kousíček, na Charlieho dnes čeká králíček. Charlie! Je tu Charlie! Oh, Flope, je tu Charlie! Vážně? máš tu spoustu připravených her, Bingu. Ano, tuhle a tuhle a moje auta. Ahoj. Ahoj, Flope, tady je. No tak zatím, ahoj, Kip. Ahoj, Charlie. Tak pojď, Charlie, budeme si hrát s autíčky. Nevyndáme nejdřív Charlieho z kočárku, Bingu? Dobře. Hele, Charlie, budeme si hrát s autíčky. A taky s mou zvířecí skládačkou. A potom si přečtem pohádku o hobitým a osamělém salátu. Tady máš, Charlie. Vrn. Vrn. Charlie, to není auto, hlupáčku. Jejda. Jejda. No tak po, Charlie. Tohle to sem nepatří, co? Tak pojď, Charlie, jdeme si hrát s auty. Charlie. Zdá se, že si chce hrát s něčím jiným, Bingu. Jo. Pojď, Charlie, složíme tu zvířecí skládačku. Tahle sem. Já složil tu těžší část. A ty teď musíš dát zvířátka do těch děr. Hele, to je kravička. Bú, bú. Patří sem. Vidíš? Teď ty, Charlie. Charlie. Charlie si hraje, Bingu. Musíš je dát do těch děr. Koukni, ovce. B. Ta patří sem. Ukážu ti to. Charlie, takhle se to nedělá. Vždyť o nic nejde, Bingu. Dojdu pro ní. Přečteme si pohádku. Kam se podělá? Tady jsi. Hobitý vrn a osamělý salát. Ne, nežíkej tu, Charlie. Jenom poslouchej. Já ti teď povím pohádku. Koukni, hobity je teď v houpací síti. Ne, Charlie. Hobity vrn je v houpací síti.
a tvrdě spinká. A pak uslyší brekot. Hele, Charlie, to je hopity. Tady. Slyšel tam plakat Sala. Byl moc osamělý. Charlie, ještě jsme si nedočetli osamělý Sala. Mami. Tady. No tak, Charlie, tudy. No, pozor, Pinku. Charlie je na tebe trochu moc těžký. Myslím, že se mu to nelíbí. Ale Flope, Charlie si nechce hrát. Všechno jsem mu připravil. Ano, to ano. Ale vždyť on si s ničím z toho nechce hrát. Charlie je ještě miminko, Bingo. Ale já pro něj vytáhnul ty úplně nejlepší hry. Já vím. Určitě přijdeme na něco, co by rád dělal, Bingu. Podíváme se. Hop. Co pak to děláš, Flope? Předstírám, že jsem Charlie. Proč? Abych takhle zjistil, s čím si chce hrát on. Dobře. Já jsem taky miminko. Charlie. Kam to jde? Tak jdeme za ním. Tak jo. Já jsem miminko. Jsme miminka, Flope. Miminko. Charlie. Kam to jdeš, Charlie? On chce ten hrnec. Máš pravdu, Bingu. Hop. Tady máš, Charlie. Hele, Charlie, můžeš na něj hrát tímhle. Ano. Líbí se mu to. To ano. Jdeme na to, Charlie. Dobrá práce, králičku Bingu. A dobrá práce, Charlie. Přidej se, Flope. Charlie. Připravil jsem si svoje nejlepší hračky. Protože si k nám přišel hrát, Charlie. Vyndal jsem skládanku, autíčka a i knížku o hopitým a osamělém salátu. Jenomže Charlie si s těmi hračkami vůbec nechtěl hrát. A pak jsme s Flopem předstírali, že jsme miminka. Charlie. Sledovali jsme Charlieho a zjistili jsme tak, s čím by si chtěl hrát. S hlasitými hrnci. A víte co? Byla to prýma hra. Hraní s Charliem. To je Bingův svět. No tak, Charlie. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Dračí dech. Nedaleko za rohem je kousíček, zimou se klepe Pando a Králíček. Tak co, připraven? Jo! No tak pojď, dětko, ty budeš brankář. Dobře, Pando. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Bingu. Padžetko, může jít Pando k nám? Ale jistě. Jo! Tak zatím. Pando! Ahoj! Ty máš taky u pusy páru. Hele! Já jsem drák! Já jsem vlak! Ho-ho! Ho-ho! Flope, Pando si přišel hrát
a já mám dračí dech. Oh. Vidíš? Je pryč? Tak pojď, Bingu. Huhu. A proč už mi nejde ten dračí dech, Flope? To proto, že je tady teplo, Bingu. Zkus to venku v zimě. Koukni na panda. Dobře. Tady je. Ano. A už jsem zase drak. Wow. V téhle veliké zimě má mlžný dech úplně každý. Pozor na draka! Wow! Wow! Pando! A pozor i na vlak! Wow! Já tě dostanu! Wow! Vlak tě dostane! Pando, hele! Co to je, Bingu? Je to hrozně ledové. Je to zmrzlé. Ano. Ledové. Ledové. Hele, co jsme našli? Je to zmrzlé. Sáhni si, Flope. Vy jste našli rampouch. To je nádhera. Nádhera. Mám úplně zmrzlé ruce, Flope. A já taky. Tak, co takhle? Trocha horké čokolády, abyste se zahřáli. Horká čokoláda. Horká čokoláda. Jo, tak jdeme. Bingu? Ano? Rampouchům je venku dobře. Tady v teple dlouho studený nezůstane. Ale já si ho chci nechat. Tak... Co ho dát sem do mrazáku? Můžeš si zdřímnout se svými ledovými kamarády. Dobrou noc, rampouchu. Horká čokoláda. Počkej chviličku. Napití je ještě pořád příliš horká, Bingu. A kdy ji můžeme pít? Nejdřív musí trochu vychladnout. Flope, pořád mám studené ruce. Já taky. No, já ne. Tak ukaž. My jsme udělali sendvič z našich dlaní, Flope. To ano, teploučký. Lepší? Jo. Teď já. Krásné teplo. Schválně, jestli už se můžeme napít. Bingu, ne! Bingu! Spalil jsi z prstíky, tak pojď ochladíme je. Pak tě přestanou bolet. Hrozně pálí, Flope. Potřebujeme něco studeného, aby tě tak nepálili. No a co ten rampouch? Dobrý nápad, Pando. Tu máš, Bingu, podrž ho. Jaké to je? Studené. A už vychladla, Flope? Ještě ne. Počkáme, než ta čokoláda ještě trochu víc vystydne. Tak už tě ta ruka bolí míň, Bingu? Jo. To je dobře, králíčku Bingu. Je mokrá. Ten rampouch ti tu tvou spálenou ruku ochladil. Mohli bychom ho dát do té horké čokolády? Jasně. Budeme potřebovat čistý led. Jo. Tady. Ledová horká čokoláda. Hele, Flope, ten led se nějak zmenšil. Rozpouští se v horké čokoládě. Páni. Už se můžeme napít? Podíváme se. Je akorát. Mňam. Mňam? Mňam. Moje bříško je teď teplé. Moje taky. A můžeme jít teď zase ven, Flope? Jasně. Teď vám nebude taková zima, když máte teplo v bříšku. Pojď, Pando. Jdeme. Jo, jdeme. Ahoj. Byla zima. A s Pandem jsme našli velký rampouch.
Flop udělal horkou čokoládu, ale byla moc horká a já si spálil prsty. Au! A tak jsem držel rampouch a on mi ty horké prsty ochladil. A pak jsme dali ten led i do horké čokolády, abychom ji mohli pít. A byla moc, moc dobroučká. Když je něco horké a dáte do toho studené, tak potom je to akorát. Trpělivost. To je Bingův svět. Nesahejte na horké věci. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Hipoty a hobity. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes dělá Vrn, Sula a Králíček. Hopity vrn. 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 Hroší víla taky dělá vrn. Může být hipoty. Hipoty. Hipoty a hopity. Ahoj, hipoty. Ahoj, hopity. Umím skvěle dělat vrn. Sleduj. Připraven? Hipoty, hopity. Vrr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 r
Zatím jde taky skvěle. Děkuju. Znovu. Hipoty. Hopity. Hopity umí dělat vrny ještě víc. Vrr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 
Hopity je moc statečný. A Hipoty taky. Hipoty, Hopity, vrrrn. Ach ne, Hipoty! Chudák Hipoty, jsi v pořádku? Rychle, Bingu a Hopity, pomozte mi Hipoty uzdravit. Chudák Hipoty. Je tohle můj oblíbený králíček? Ano. A Hopity a Hipoty. Děláme vrrrr. No, ano. Dívej, Amo. Hipoty. Hipoty. Hopity. Hopity. Vrrrr. Hipoty. Hipoty nejde vrn tak dobře jako Hopity mu. Hipoty. Možná jen Hipoty. Potřebujete trochu víc trénovat. Oh, Hipoty, pojď dolů. Hipoty. No tak, vy hlasití nezbedové. Nemůžeme sundat Hipoty. Hipoty. No, a poprosili jste o pomoc? Ne. Ne. Prosím, pomůžeš nám, Amo? No jasně, že ano. Připraveni? Ano. Vrn. Je, Hipoty. Děkuju, Amo. Moc rádo se stalo. Hipoty. Hipoty. Hopity. Vrn. Hop. Hele, kdo tě pozval k nám na kávu? Zdá se, že Hopity by chtěl udělat vrn ven. Tam dole je víc místa. Ano, tam venku může klidně letět až do nebe. To jo! Jdeme, Sulo! Ahoj, Flope! Ahoj, Bingu. Já počkám tady. A teď musí zvládnout doletět až na měsíc. Jo! Hipoty, Hopity, Hopity. Vrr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 
strašné věci. Hipoty, hopity. Hipoty, hipoty, kde pak je Bingu? Sulo, tamhle je. Ach ne!
Moc tě prosím, slez hned dolů, Hypoty. Myslím, že sama dolů nepůjde. To nic, Sulo. Hopity je skvělý záchranář. Tak pojď, Hopity. Hypoty potřebuje pomoc. Hopity... Vrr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 
Já si nemyslím, že se vrátí Bingu. Hopity! Hipoty! Hopity! Pojďme pro Amu, pomůže nám. Amo! Už jdu! Ale Sulo, samotným se jim tam nahoře nebude líbit. Co je to tady za povyk? Hráli jsme si a bylo to moc fajn. Jo, jenomže Hipoty pak uvízla na stromě. A Hopity šel nahoru sundat. Jenže tam uvízl i on. To je pravda. Pomůžete nám je teda sundat, prosím? Ano. No jasně, že jo. Ale budu potřebovat vaši pomoc. Pojďte. To nic, Bingu. Počkám tu s Hopitym. Dobře, už jdu. Děkuju. Děkujeme, Bingu. Dobře, a teď mi ten žebřík oba podržte, prosím. Ama už jde, Hopity. Jsou v pořádku? Jasně, že jsou, Bingu. A říkají, ať se tak nestrachujete. Tak, už letí. Vrn! Hipoty! Děkuji, že jsi nám pomohla, Amo. Moc rádo se stalo. Děkuju. Jsem za tebe rád, Sulo. A za tebe taky, králičku Bingu. Dobrá práce, Amo. Děkuji, Bingu. Se Sulou jsme si hráli Hipoty, Hopity, vrn. Ale Hipoty letěla moc daleko a uvízla moc, moc vysoko na stromě. Hopity ji musel jít zachránit, jenže tam uvízl taky. Nemohli jít dolů a my se báli. Ale pak nám Flop s Amo pomohli a oni zase udělali vrn dolů. Když něco uvízne, poproste někoho o pomoc. Požádání o pomoc, to je Bingův svět. A ne, že mi zase někde uvízneš, Hopity. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Hudba. Nedaleko za rohem jen kousíček, na nástroje dnes hraje králíček. Brn, brn, chcete dělat hluk? Jo! Tak dobrá. Flope? Ano. Pomohl bys mi, prosím? No jistě, Amo. Ty počkej tady. A teď pojďte do kruhu. Sedneme si do kruhu. A teď... Takže... Kdo je připraven na trochu hudby? Jo! Česné hudbu, já mám rád. Já budu první. Tak šup, rámusníci, šup na zadečky. Na zadečky. Tak, to je lepší. Tak jo, vyber si něco z bedny. Dobře. A tohle je pro... Binga. Yeah, hele! Je, jak xylofon zbožňuju. Ano. Xylofon. Líbí se mi, když dělá trrrr. Trrrling. Kdo je další, Amo? Já. Tohle je pro... Sulu. Je, tamburína.
O, můžu to zkusit? Jen když mi půjčíš ten xylofon. Dobře. Dobře. A tohle je... Teď já! Pro panda. No, páni. Oh, ano. Můžu si ho půjčit, Amo? A já taky. Ne, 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 ne. Nejdřív si to zkusí pando. Nebojte se, oba si to pak zkusíte. A teď si něco zahrajeme. Jo! Dobře. A co takhle tamburína, Bingu? Tamburíňáček? Xylofoňačka? Ano, bubeníčku. Dobrá, teď si je vyměníme. Vem si tohle a tohle já se mi líbí. Tak jo. Oh, děkuju. Ale buben jsem chtěl mít teď já. Ale rumba kouly taky zní skvěle. Ale já chtěl buben. Všechny nástroje znějí pěkně, Bingu. A společně vytváří nádhernou hudbu. Ano. Dobře? všichni spolu. Všichni spolu. Jsme jako kapela. Jo. Tak fajn, zní to nádherně. A teď jsem na řadě já, Sulo. Ještě ne, Bingu. Bingu. Bingu, rozbil jsi ho. Měl jsi přece počkat. Můžu se podívat? Promiň, Sulo. Já jsem ho nechtěl rozbít. Byla to nehoda. Vím, že si ho nechtěl rozbít. Umíš ho opravit, Amo? Ne, Sulo. Budeme ho muset odnést do opravny, takže dnes už žádný buben. Bingu, já teď nemůžu hrát na buben. Můžeš si vzít tyhle. Dobře. Děkuju, Bingu. To bylo pěkné, králíčku Bingu. Dobrá, ano. Jdeme hrát. Ano. Ano. Nemůžeme bubnovat. Ne. Víš to jistě, Bingu? No a co tohle? To je jenom bedna. Není to buben. Ne. A je to buben. Zní to skvěle. Já mám velký buben z bedny. Jo. Bum, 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 bum. Bing udělal buben z bedny. Můžu si to zkusit? Jo. Můžeme hrát všichni. I já. Do toho, Amo. Bingo. Jo. Ano. Tomu já říkám hudba. To ano. S Pandem a se Sulou jsme vytvářeli hudbu. Pando dostal buben, ale chtěl jsem ho já. Jenže pak byla na řadě Sula a já musel zase čekat. A to se mi nelíbilo. Chtěl jsem si vzít ten buben. A spadl jsem na něj a udělal prásk. Rozbil jsem ho. Bylo mi to líto. A omluvil jsem se. Pak jsem udělal velký buben z bedny. Mohli jsme na ní hrát se Sulou a s Pandem a všemi dohromady. Bubínek z bedny. To je Bingu v svět. Bom, bom, bom. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo.
Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Pečování o Flopa. Nedaleko za rohem jen kousíček probudil se právě králíček. Flope! Flope! Dobré ráno. Dal by si snídani? Ano, prosím. Ano, prosím. Dobrá práce, Bingu. Zníš nějak zvláštně, Flope? Není mi moc dobře. Proč? Protože mě bolí v krku. Chudáčku, Flope. Dávám si med s citronem, to by mělo pomoct. Taky jsem to tak pil, když jsem měl chřipku. To ano. Pořádná porce citronu. A pak troška medu. Můžu se o tebe postarat, Flope. Děkuju, Bingu. Pojď se mnou. Dobře, Bingu. Musíš si lehnout tady na gauč. Neboj se, Flope. Za chvíli ti bude líp. Na, polštářek. Děkuju, Bingu. Potřebuješ deku. Teď už jsi v teple, Flope. To ano. Pěkně v teple. Už to mám. Vrn! Tady je Hobity. Pomůže ti, aby ti bylo lépe. Ahoj, Hobity. Už tě v tom krku bolí trochu míň? Zatím ne, ale je mi lépe. Pořád zníš zvláštně, Flope. Ta bolest v krku neodejde hned. Už to mám. Hopity vrn a osamělý salát. Mám ti teď přečíst, Bingu? Ne, musím ji přečíst já tobě, protože se o tebe starám. To by bylo skvělé, Bingu. Pohádka o Hopitym a osamělém salátu. Hopity tvrdě spinkal. A někdo pláče. Tak. Hobity udělal. Vrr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 
Ty neposloucháš. Ne, ne, já poslouchám, Bingu. A už je ti lépe? Už je mi trochu lépe, protože si užívám tvou pohádku. Hepřík. Potřebuješ víc horkého citronu s medem. Přinesu ti ho. Ale pozor, nesahej na konvici. Mohla by být horká. Dobře. Dal bych si trochu studené vody, prosím. Studená voda. Potom se ti snad uleví. Hrneček s tučňákem. Můžeš si vzít můj hrneček s tučňákem. Děkuju, Bingu. A citron. Trocha medu. Ještě jednou. Bingu. Už to skoro bude, Flope. Přinesu ti i mrkev. Dobře. Ne? Mami! Je opravdu nádherná. Umyju ti ji, Flope. Dobře. Tak jo. Všechno v pořádku, Bingu? Ano, už běžím. Dobře. Přestaň se hýbat, mrkvičko. Zůstaň na místě. Ach ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Nesl jsem ti tvůj studený citron s medem. A potom to všechno spadlo.
No to nic, Bingu. O nic nejde. Tak pojď, umyjeme ty ulepené ruce. Nesl jsem ti tak moc pěknou mrkev, Flope. To ano. A vážně skvěle jsi se staral. Ale ty pořád zníš divně, Flope. Já vím. A kdy ti bude lépe? No, nebude to nejspíš hned, ale možná už zítra. Dobře. Ale jednu věc si mi ještě nedal. Jakou, Flope? O, něco, co potřebujeme oba dva. Obětí. Objímání mi jde, Flope. Ano, to jde. Můžeme se dívat na televizi? Jasně. Vyber si program, Flope. To si hodný králičku, Bingu. Flopovi nebylo dobře. Vážně ho bolelo v krku. A zněl takhle. Chudák Flop. Takže jsem se o něj staral. Dostal polštář a deku a mého Hopityho. Jenomže citron a med a mrkev udělali nepořádek. Flop říkal, že potřebuje obejmout. A tak jsme si spolu sedli na pohovku. A dívali jsme se na Hopityho. Pečování o Flopa, to je Bingův svět. Díky mně se Flopovi ulevilo.